Svůj první závod jsem běžel ve svých 42 letech. Já běhám pro radost. Takže ten závod je taky o tom, jak se na něj připravíme a o tom, jak se potom běží. Pojďme se podívat, co je nejdůležitější před závodem a po závodu. Dobré ráno. Takže před závodem. Týden před závodem už to nedoženeš. Relaxuj, v klidu vyklusávej a přemýšlej o tom, jak běžíš. Připrav si oblečení a obutí dopředu. Vše by mělo být vyzkoušené při tréninku. Žádné nové boty na závod. Při hromadných bězích si nastuduj uživatelské instrukce. Vyzvedni si číslo. Vyzvedni si ho dopředu. Možná se to zdá divné, ale tato maličkost by ti mohla zabránit v tom, aby si odstartoval opravdu. Snídej, na co jsi zvyklá nebo zvyklý. A to hodinu a půl až 2 hodiny před startem. Pij hodně vody, ale ne moc. Vem si sebou před startem 2 lahve vody. Při hromadných závodech, hlavně třeba v Praze, v Olomouci nebo v Ústí, je také dobré plánovat, kdy a kam jít na záchod. Stojíme na startu a jsme před závodem. Rada číslo 1, nepřepálit začátku. Doporučení číslo 2, nebýt nervózní z toho, že nemůžu běžet, protože mi v běhu brání dav. Rozhodně nepředbíhej. Rada číslo 3, snaž se držet své tempo. Rada číslo 4, užívej si závod. Doporučuji si napsat na ruku plánované mezičasy na 5., 10., 15. a 20. kilometr. A hlavně pamatuj, jestli doběhneš o vteřinu, o 10 nebo dokonce o 20 minut později, než jsi plánovala nebo plánoval, nic se neděje. Běháme pro radost. I'm losing.